Pomsta. Mít práci dneska můžete i nemusíte, pokud nechcete pracovat. Jarka má bohužel podobné zkušenosti s člověkem, který takhle někoho zlobí. Tak Jarko, ahoj. Ahoj, tak jak to je? Mám takovej problém, mám sestru a má takovýho prostě těbila, který už 2 roky se doma fláká na gauči, ona maká od rána do večera a on dělá všechno proto, aby nemusel makat, aby ho jenom živila. Tak než mu řeknu, co si já o něm myslím, tak mu ho vytoč. To zkusím a ty buď na telefonu, ano? Ano. Prosím. No, dobrý člověče, vy máte normálně štěstí. Fakt máte takový štěstí. Poslouchejte mě. Zdravím, tady hokejka. Poslouchejte mě. Jste tam? Co se děje? No, poslouchejte mě, já půjdu rovnou k věci, jo. Já mám pro vás práci. Co? Já jsem dostal na vás číslo od vaší švagrový Jarči. No, to je výborná holka, jo. A ona mi říkala, že prostě prej jste spolehlivý a že byste to prostě mohl zvládnout, jo. No, poslouchejte mě. Jak je tady na náměstí ten bankomat přímo, tak v centru města, tak tam za ním je taková budova, to bych vám pak vysvětlil přesně, kde to je, jo. A tam mám takovou malou firmu a vyrábím puky. No. To je dobrý, jo. No ne, puky na hokej, puk znáte, ne? Ne, fakt jsem úplně hotovej, no. Ne, jako vážně, prosím, člověče, tak vyrábím tam prostě puky, jo. A on to také jako vyrábí, spíš se to lisuje z takový speciální pryže, jo. A asi jste se tím nikdy nesetkal s tou výrobou, ale to se nebojte toho, jo, to se prostě naučíte, jo. A já se tam umíte aspoň trochu malovat? Ne, nemaloval. No takhle, víte, my už jako chystáme se na velikonoční trh, jo, s těma pukama. Je Velikonoce, jo. No ne, jasně, my tomu prostě říkáme velikonoční puky. Jasně, puky, vajíčka, ty vole. Většího pitonce už asi země dělat nechcete. A víte co, poslouchejte mě, vy se na to extrémně hodíte. Vy prý máte v obličeji takový výraz, jo, prý se tváříte jako puk. Si myslíš, že jsi nějaký idiot, vole, nebo co? Víte co, buďte v klidu, teď to berte jako výhodu, že takhle vole, vypadáte. Se uklidni, jaká výhoda, ty vole. S tou radou si to vyřídím, vole. A ty mě jaký zajímá, co se jsi zač, vole. Co mě máš, co říkáš, čumíme puk, vole. Co si o sobě myslíš, vole. Řekni mi, kde já ti najdu. Jestli jsi takový frajer, tak mi řekni, odkud jsi, vole. To, co si fakt píš. Já ti vysvětlím, kdo čumí jako puk, vole. Pomsta je sladká. Tak vyřizuj, ne? Tak dělej. Co? No tady Jaruna, tak vyřizuj. Jo, tak takovou debilovinu, to jsi mohla vymyslet jenom ty s tím tvým slepičím modečkem. Tak poslouchej, to je pomsta na tebe. Jo, pomsta jo, jsi úplně blbá, ty vole. Ty si myslíš, že si tohle nechám líbit, jo. Ty tak vole. Poslouchej, ty to máš za ségru, jak dlouho se ještě nechá takhle vyžírat, pořád jenom vyžíráš, nemakáš. Ty vole, co se do toho s***š, když už to chtěla mít v rádiu, tak já ti něco řeknu, frajerko. Jseš normálně hnusná, podjubaná kr***. Co mele, můžeš být ráda, že ty si v životě možná... Nemakáš, možná jednou... Nic, jenom se nechá vyžít. Buď ráda, že jsi si v životě aspoň jednou vrzla s tím vrzákem. Cože? Protože už nikdy žádnýho chlapa mít nebudeš, protože takovouhle krávu nesnese vůbec nikdo. Co si myslíš? Mě neurazíš. Pusto jedna, ty vole, mám nervy na nic. Já udělám všechno proto, abyste od sebe šli pryč, protože takovým kreténem, jako seš ty, že si moje sestra nemůže být. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.